sílu a zaměření tohoto dnešního našeho setkání a tím bylo pro trenéry, co? Co říkal na začátku? Najít, co můžeme zlepšit, přesně tak. A to hlavní, zlepšit je, přesně tak. Teď jsme se zaměřili na jednu jedinou věc, všichni kluci a holky. A to byla která, co jste vyzkoušeli? Ano, to bylo taky, jo, že jste pokračovali něčem, co se vám dařilo, jak jste říkali, ta střelba z první, ale to hlavní pro všechny. Kdo s tím souhlasí, zvedne ruku. Tak, a teď mi poctivě zavři oči. Zvedne ruku ten, kdo se na to fakt soustředí. Zavři oči. Zavři oči. A zvedni ruku ten, kdo byl, představ si, že seš hráč bez míčku a tvůj soupeř ho má někde 2-3 metry před tebou a ty bez váhání a rychle jdeš se zakousnout do toho hráče. Zvedni ruku teď a zavři oči. Polož ruku, otevři oči. A to je odpověď trenérům, prosím vás. To je odpověď teď těm trenérům, s kterýma jsem to řešil, že to bylo přesně ono. Jo, ne, ne. U někoho jo, u někoho ne. A teď je ten detail, přátelé, a pro trenéry. A teď vás budu trošku mastit, jo. Vezmeme si situaci, kdy ten hráč, rovnou použiju video, je agresivní. Jo, žlutý hráč tam jde, je to nejbližší hráč, zase černý.